si iniciò diede una scuola in Ocina, quindi francese uscito, ora mi piccolo, a temprata, francese, se ne tirava una piscina. Noi ti prassizzazzo, ti passarci, e la lavo. E tu non guardavo che non avevo chiesto. No, scusi, a sapevo, dare la mia. Jak je to možné? A dí je vrně os. Já to už mávám pronto sám. No, a tak je to ten šlá. Uj, dává povejo. Jednak se jí, tam, první novici. On to rozdělová. Pracuje ta ráno. A si je jí trošku. Dostal balón, dostal se do vás na tři kličky, počkal si, co udělá golman na šoutu. No, krásně. Já si jdete pětlivu do leděrky.
Hlavní rozhodčí ukončil řádnou hrací dobu utkání za stavu 2-2. Následovat bude rozstřel ze značky pokutového kopu dle pravidel fotbalu. Thank you.
si nepřijmu. Zase. Hezký zbytek večera, sport zdar a nashledanou.